Tak jsme na cestě na toho albánského Janošíka. Je tady nahoře v mracích. Přitom je tak krásně. Ale on to všechno stáhl na sebe. Dojeli jsme nahoru. Počasí se na nás tak usmálo. A takhle to vypadá. Tady ho máme. Jsme vyjeli nad ty mraky, ani jsme tomu nevěřili, že to tady bude takhle, takováhle bomba. Tady je důkaz. Je, natáčím, Menčko. We'll be right back.
známé kamení.